a budu sedět, protože to bude hodně dlouhý. Kolik je 15, jsme byli rychlí, takže teď jste viděli právě příklad toho, jak by to nemohlo fungovat. Tomáš shodou okolností sedí na tomtéž místě, kde seděl, když jsme měli pracovní jednání zastupitelstva o zimním stadionu. Byl tady zhruba 10 minut, poté si nafotil tu studii na mobil a šel ji rychle dát na pučbuk. Takhle se pracovat nedá. Prostě kdybychom takhle měli pracovat, tak se nikam nedostaneme. Zimní stadion za 135 milionů, to prostě není pravda. My jsme ve fázi, kdy se soutěží teprve o projekt, teprve o tom, kdo bude dělat projekt, který potřebujeme. Že jednáme s panem ministrem Chládkem a s panem Janstou o tom, jestli bychom na ten stadion mohli dostat nějakou dotaci, protože z Evropy údajně taková dotace nehrozí. A to si myslím, že je ten základní spor. Máte právo každý na svůj názor, ale ne na vlastní fakta. Prostě kritika může být, ale musí respektovat alespoň základní věci. My jezdíme s lázněmi na všechny veletrhy, kde společně máme společný stánek, aby oni ušetřili, oni taky na tom nejsou tak dobře, aby mohli všechno platit. Ale já myslím, že dneska není tady ten prostor pro nějaké podrobně, jak tady mohl mluvit o IDS a o dopravě, co vás čeká, až na to narazíte, co vás čeká, tak se možná trošku podívíte, protože ono vždycky ten pohled z peronu na jedoucí rychlík je trošku jiný než pohled jedoucího rychlíku na peron. To si brzy všichni uvědomíte. Já bych chtěl především poděkovat všem minulým zastupitelům od roku 90, protože já už jsem tady opravdu naposledy, už nikdy kandidovat v komunálu nebudu, to je na potěšení těch, kteří vedli tak nenávistnou kampaň, kvůli které tady mimochodem není žena, protože moje žena je hezká v obličeji, po těle a má dobrou povahu, ale je také citlivá a lítostivá mnohem víc než já, takže jí se některé věci dotkly tolik, že jsme měli kvůli tomu doma opravdu velké spory na téma a ty se na to nevykašleš, proč do toho jdeš, neblázni, máš tohle zapotřebí po 20 letech. A já jsem říkal, no víš, nemám, popravdě řečeno. Nic mi neschází, jsem předsedou klubu, za dva roky možná budu místopředsedou Senátu, možná ještě budu kandidovat v krajských volbách, teda abych pomohl, aby ta ODS měla aspoň 7% a ne 6,5%, ale tak to prostě je, takže víceméně já jsem neměl žádnou potřebu mocenskou a mě uráží mě vysloveně ty řeči o vládě jednomu, že tady jsou svědkové, kdyby tady byl pan Zdeněk Lavička. A Milan Zuna tady sedí, děkuju mu, to jsou zastupitelé, kteří tady jsou od roku 1990. Oni by vám potvrdili, jaké byly kombinace rady zastupitelstva a vždycky nikdo v té radě nikoho neválcoval. Nikdy nikdo. Takže to jsou takové mediální chýry, stejně tak, jako mě tady stovky lidí blahopřálo už 3 týdny, protože si přečetli v novinách, že je to hotový, protože si mysleli, že už přímá volba primátora je na světě a ona ještě na světě není a mě už to nevadí, ale já vás varuju. A pro poučení těch mladých, nových, mimochodem máme 30% žen v radě města, paní Jourová z nás bude mít opravdu radost, protože jsme jí splnili jeden bod, který tak omylem dostala na hrb. Kromě toho máme nejmladšího radního v České republice. A pokud jde o můj věk, který mi byl často vytýkán, tak já vás upozorňuji, že o hodně málo spím a mám chronickou pubertu. Takže u mě opravdu není ten věk, který je někde napsaný na kandidáce. Kdybyste viděli, jaké já mám nápady, já ani nemůžu některé publikovat. Například, že úředníkům během oběda dám zvenku kouly, což mě napadlo minulý týden a pak jsem to nezrealizoval, aby až přijdou z oběda měli zavřeno a teď, jenomže pak mě napadlo, oni by šli domů. Tak jsem říkal, ne, tak to ne, to oni by odešli, říkali zavříno, tak co bychom tady dělali. Já opravdu mám ještě mladické nápady, ale které je nejpodstatnější, vždycky se zamyslete poprvé, po druhé, po třetí a skoro jsem si jistý, že zjistíte, že ta první myšlenka byla absolutní nesmysl. Vždycky ta myšlenka poprvé pojí, je, to je nápad, to uděláme. Říkám, no jo, ale co tady s tím? A co tady s tím? Takže většinou až ta třetí bývá. A pokud jde o mladé, nadějné politiky, uvědomte si, že když chcete být potenciálním koaličním partnerem, tak nemůžete začít tím, že začnete kádrovat toho partnera, říkat s tím jo, s tím ne, takhle to v politice nechodí. Nikdy nejsou politici spokojeni s tím, kdo koho kam nominuje, ať je to ve velké politice nebo v malé. Takže vy si berete vlastně, jste si vzali v podstatě ten koaliční potenciál, ještě jste ani nezačali, protože druhý den jste se domlouvali na tom, jak se ODSkou vydupete. A říkali jste ještě, to je legitimní, no pak je ale v obrácení to taky legitimní. Ale já nechci, aby toto bylo legitimní. Já se vám přiznám, že si ze všech volebních stran je spousta lidí, kterých si nesmírně vážím. Vážím si i těch, kteří jsou aktivní, jako Jakub Mráček. To je výborný.
ale je potřeba zase realita. Celá vaše kampaň s hazardem, jste viděli, jak dopadla. Byl to mediální boom, kterého si, kdy vám to možná pomohlo v nějakým bodům. My máme úplně stejný názor jako vy, jen jsme měli tu větší zodpovědnost, že nemůžeme jen tak zahodit 60 milionů a jen tak tady, aby tady byly prázdné chrámy. Takže v tom jsme ve shodě, jenom nejsme ve shodě, jak to udělat a kdy to udělat. Ale my tu shodu najdeme. Tam není ten problém, že vy chcete něco a my chceme něco úplně opačného. Vůbec ne, tak to není. Ale jestli chceme skutečně spolupracovat, tak vůbec nemusíme mít stejný názor. Tady Tomáš říkal s tou sociální, no logicky, snad si myslíte, že národ, kde polovina občanů bere sociální dávky, má nějakou životaschopnost, že do budoucna to bude národ, který bude konkurenceschopný, když kde kdo tady visí na sociálních dávkách. A teď nemluvím o opravdu chudých lidech nebo lidech problémových, které ty dávky vlastně udrží při životě. Ale tady berou dávky lidé, kteří vůbec by dávky žádný brát nemuseli. Ale tam už je ten klíčový rozdíl mezi politickými stranami, které mají na to či ono nějaký jiný názor. Já si myslím, že teď se musíme opravdu soustředit na to, co nás teď čeká. Teď nás to zásadní, co nás čeká, je dokončení IDS. A já vás ujišťuju, že je to ve stavu, kdy jsme jediné město, které se IDS přihlásilo. A v podstatě nám nic jiného nezbývá. Až uvidíte ale ty smlouvy, tak se nebudete stačit divit a máme na to řádově dny. Stejně velký problém je výběr dopravce na dalších 10 let, kdy to bude také velmi komplikované, protože ty předpisy jsou tak složité, že se to nikdo nevyzná. Jsme v situaci, kdy sám soudce nejvyššího soudu radí zastupitelům, aby o majetkových věcech hlasovali tajně. Hlasovali tajně. A to ještě radí, aby jeden se vždycky zdržel, protože když budou všichni pro, tak vás zavřou všechny. Ta situace opravdu není lehká. Já mám teď žádost o pana senátora Pešáka. Já jsem věděl, proč jsem navrhoval, aby v ústavě bylo, že zastupitel nemůže být stíhán za hlasování. To je absurdita. Stíhán může být i pan Pešák za to, jestli tam prodali nějaký pozemek a dostali každý zastupitel ze 40 milion korun, tak ať je stíhají. Ale jenom proto, že někomu tady ohlasujeme nižší nájemný, jo, nebo že neprodáme skautům bounu za tržní cenu, což bychom měli a mohli. Protože někdo řekne, to nebyla cena obvyklá, chlapci, to jste si to teda, co jaký skauti, jako, co je, když jste to mohli prodat tamhle někomu za komerční, který by určitě za to dal třikrát tolik. Ale to o tom je ta zastupitelská domůra, hlavně o tom je ta samospráva, jestli bude všechno dělat automat, jakože se řídíme do přenesené působnosti takovým způsobem a všechny ty stezky, teď mimochodem se chystá, jak rekonstrukce vymyslela ty smlouvy výborně, ale teď se chystá všechny dotace, že budou na internetu a každou smlouvu bude schvalovat zastupitelstvo, tak to, pane Řepko, teda bude zastupitelstvo nikoli 6x do roka, ale 12x. A nevím, jestli ho budeme umět naplánovat, je to prostě nesmysl a ukáže se, že už ten stadion máme. No samozřejmě, že pravda je úplně jiná, ta tam bude několik, že ono to je drahý, já jsem tady, mimochodem já tam hraju hokej proti FK Teplice, když jste chtěli tu spolupráci s FK, bojím se, že mi vyklepne teda Plotná, ale jdu do toho, protože to bude, jsem dlouho nebruslil, tak si zase zaprustím na ledě, než na tým umělý motě, ale žádný stadion to není, je to reklamní akce spojená s nákupem Hypernovy. Takže ty reality bychom se, já vím, že ten Facebook je velmi zajímavá, bezvadná věc, časově musí být teda to náročné, strašně, ale ono se dá, že Dominiku, to můžeme být na jednání a můžeme být na Facebooku, pořád každý drží telefon, přijdete do kavárny, všichni tam drží telefon a mačkají na to, pak něco zmačknou a něco si vymažou, jako já. Takže já bych chtěl moc poprosit, kritizujte opravdu, když něco zjistíte, že je něco špatně, ale vyvolává tady dojem, že se ve městě krade v neobyčejné míře. My jsme byli jediný město, který, když byla privatizace, tak všude, kde byly dva zájemci, jsme to dělali dražbou. Nikoli, že jsme to někomu prodali. A ty ostatní domy jsme prodali sice za malou cenu, ale prodali jsme je stávajícím nájemníkům. A když teď někdo tady chce hodnotit, jak to bylo, jestli chcete vědět, kde byla chyba, já vám ji řeknu, kde byla ta chyba. Chyba byla tam, že jsme podnikatelům a oni chrápali tehdy a nepřišli, neumožnili, aby měli své provozovny ve vlastním domě. To je největší problém Teplic. Kdo má provozovnu ve vlastním domě, nemá potíž. Kdo musí platit 40 000 nájem, tak potíž má a má tam buď hernu, anebo vietnamskou večerku. Kdyby ten dům byl, že on to má, jak to je většinou v cizině, tak jsme se tohohle nemuseli dočkat. Ale to dneska hodnotit, no to umím taky, a jak to mohlo být třeba v 48. a v roce 1918, to je bezvadný. Ale my žijeme teď v 21. století a naší povinností jako zvolených zastupitelů je starat se o to, aby se tady dobře žilo.
To je jediný. Ale aby jsme lidem říkali, kdy mají se katrávu, kdy mají do krám a podobné věci. Proto já samozřejmě nikdy hlasovat nebudu, protože si myslím, že člověk se narodil jako svobodný a my tady nejsme o to, aby jsme lidem pořád mluvili do života a říkali jim, co je správně a co není správně, jestli smějí pít Coca-Colu nebo nesmějí pít Coca-Colu. To opravdu náš úkol není. Náš úkol je tady vytvořit takové podmínky, aby mohli pracovat, ať jsou to spolky nebo kdokoliv jiný. A to jsme se snažili tady 20 let dělat. S větší či menší úspěšností. Takže já vám moc děkuju. Já si myslím, že jsme schopni racionální spolupráce, přestože se občas budeme hádat, ale neměli bychom se hádat na osobní rovině nenávisti, která musím říct, že opravdu tato kampaň, prostě pro mě to byl naprostý šok. Nezažil jsem to od roku 90, co se dělo, a já si tady takhle ani občanskou společnost, ani tu změnu novou nepředstavuji. V tom tedy ta změna není, že se začneme všichni chovat jako hulváci. Víte, co běží médii celý týden, protože pan prezident řekl prosté slovo a jenom na okraj tady je hodně učitelů, jako opravdu nemějte problém s tím, jak děti mluví. Tam jedna učitelka říkala, jak já to teď vysvětlím dětem. Ty děti používají úplně jiná slova a zrovna to slovo, co můžu oni nepoužívat, oni používají to baník. Jo, takže tam děti nepotřebujete poučovat, ty jsou už od čtvrté třídy tak sprosté, že proti nimi pan prezident je ještě slušný. Ale je z toho mediální prostě, a to já nejsem fakt žádný přítel Zemana, ale je z toho kampaň, která zastírá opravdu vážný problémy, který před republikou stojí, jako je devalvace koruny a podobné věci. A tomu se nikdo nevěnuje a vždycky média z toho udělají úžasnou. Já to chápu, pro ně je to prodejný, to je bezvadný. Mimochodem takhle dopadlo to, co mi ty lidi blahopřáli už 3 týdny, že už to čekli v novinách. Říkám, jestli věříte tomu, co bylo v novinách. Jeden den bylo v novinách, že? Jakoby jeden den tam bylo Mráček s Kubedou nikdy a mluvím Mláškovi, no to je to, a co ani neřek, to není autorizovaný. A to tak, v těch novinách to tak je, na těch serverech se to posune, a pak je výsledek je úplně jiný než na začátku. To je jak zřetení sněh, že jde do Trnovan, tak je to úplně o něčem jiný. Takže ale abychom skončili optimisticky, díky moc. A myslím si, že jsme nastartovaní na spolupráci, která nemusí být nějak zvlášť komplikovaná. Děkuju a těším se na příští jednání. Ano, je známo datum příštího zastupitelstva? Bude známo pondělí. Dobře, pondělí řekneme, protože tam zase záleží na nějakých kritériích.